Stovky demonstrantů se dnes na Václavském náměstí sešly na dosud největší protestní akci proti umístění americké radarové základny v Česku. Podle organizátorů šlo o generálku před návštěvou prezidenta Bushe. Ten má do Prahy přiletět za 9 dní. Právě jeho kritizovali demonstranti nejvíc. Nechyběla ale ani kritika Topolánkovy vlády a výzvy k její demisi. Zazněly i požadavky na referendum o základně. Akce se zúčastnili jak demonstranti z Komunistického svazu mládeže, tak i ze strany zelených.